Jak děláš, že zastavil, aby tam otevřen, jo? Rozumíš? Krásně. Krásně, krásně, ještě jednou! Kady říká tady? Umá, ufouká a pomáhá. Měla jen kytara snít a přece se mážem ptát, proč zdá se to zákeřná láska, co sám teď prohráváš. Někdo? Prohrát není žádná hamba, Pozor, už jede. když se zdá, že klesně spadla. Bylo toho prsa? Výborně, pro diváky pěkná práce. Ještě byste mi nepomohl, já natáčím. Jste kámoši. Má tam nohu, no. Můžu pomoct. Když odchází právě s tím, co ji zklame v zápětí a chceš jí to říct. Nechtěl bys nechtěl pro ní si jen náhradník, s tebou ona dál nepočítá. Když v lásce svý srdce počítá. Pro něj si jen náhradník, s tebou ona dál nepočítá. Prohrát není žádná hamba, když se zdá, že klec spadla. Poznáš tohle sám nesčetněkrát. Prohrát není žádná hamba, to nic, to jen kytka zvadla, když v lásce svý srdce počítá.
jede Frenzli, tak treba si ho pustit 5 razy.